Zvodovce se daří velmi dobře, je to zdravá firma s neuvěřitelným potenciálem. Dneska jsme vlastně ve stavu, že nestačíme vyrábět, to znamená, že máme více požadavků, než jsme schopni uspokojit, což je samozřejmě dobře a výhledy do budoucna máme optimistické a firmě se daří, což je fajn. Mm-hmm. Co jsou vlastně hlavní, řekněme, výrobky, hlavní zbraně, které dneska zbrojovka prodává, o které je zájem? Tak hlavní zbraně nebo hlavní trhy bych řekl, jsou to ozbrojené složky a je to civilní vlastně sektor, to znamená lovci a sportovci. A hlavním výrobkem asi CZ-75, to znamená pistole a odvozené varianty, to je v těch krátkých zbraních, v kulovnicích nebo v dlouhých zbraních jsou to kulovnice CZ-550 a 527. No. A kde je samozřejmě ozbrojený program, to znamená samopál, útočná puška, granátomet. Mm-hmm. Teďka asi jsou hodně populární, nebo zbrojovka je známá díky zbraním do Afghánistánu, vlastně pro armádu. Tedy co, o jaké jde vlastně zbraně, co to je za zakázka? Je to přezbrojení armády České republiky, což je asi 8 000 útočných pušek, včetně granátometů. Jsou to nové zbraně, které nahrazují 58, to znamená zbraně, které mají dodnes armáda nebo vojáci v používání. Ty nové zbraně 805 přináší novou koncepci, novou ráži a je to vlastně srovnání nebo předběhnutí konkurence, možná srovnání kroku s konkurencí a vlastně vybavení našich vojáků tím, co mají všichni ostatní. Mm-hmm. A vy jste říkal, že když jsme se dřív bavili, že vlastně ty zbraně některé už jsou přímo armáda je má a používá a ví v Afghánistánu vlastně první. Ano, máme informace o tom, že první zbraně jsou skutečně v Afghánistánu, máme kladné reference, velmi nás to těší a jen tak dále. Vy jste konstruktér původem, že jo? Takže zbraním rozumíte dokonale. Šla ta konstrukce těch zbraní hodně dopředu? Je pořád jakoby co vymýšlet? Pořád je co vymýšlet. Občas slyším názory, že všechno, co se dalo vymyslet, je vymyšlené. Vůbec to není pravda. Dají se zlepšovat technologie, dají se zlepšovat materiály, dají se zlepšovat konstrukční přístupy. A jenom v materiálech je obrovský pokrok směrem dopředu a když tu součástku nemusíte dělat tak velkou, můžete ji udělat lehčí a subtilnější, tak je to samozřejmě lepší. Takže v konstrukci zbraní samozřejmě. Do konstrukce zbraní proniká i výpočetní technika, to znamená všechny CADy, 3D konstruování a tak dále, kde si můžete zbraň nasimulovat, výstřely, funkci zbraně, životnosti, to je trend, který nastoupil a který je nesrovnatelný. Vlastně v té době, kdy jsem nastoupil, tak se pracovalo na prknech. Rozumím. Dneska po těch, řekněme, 18 letech se pracuje úplně jinak. Uh-huh. A ještě se zeptám, pokud je vlastně o ten váš tým konstruktéru, na čím teďka vlastně dumáte, co přemýšlíte, že byste chtěli třeba vylepšit, jestli nějakou konkrétní zbraň, nebo spíš přemýšlíte o nějakém třeba i novějším systému? Tak přemýšlíme samozřejmě, neustále přemýšlíme, vyvíjíme nové věci, připravujeme novou pistoli, takzvanou velkou pistoli Duty, to je zbraň vlastně pro ozbrojené složky. Co se týká dlouhých zbraní, nebo taková informace pro lovce, připravujeme CZ-557, což je nová kulovnice v obvyklých rážích. No a co se týká ozbrojeného programu, my jsme přišli s nějakým samopalem a útočnou puškou, tak samozřejmě stavíme na těchto konceptech a rozvíjíme dál, to znamená připravujeme i pro civilní použití. Takže samonabíjející verze, vlastně, které si může koupit nejenom člověk z armády, ale taky normální civilní vlastně panda do zbraní. A poslední otázka, to je ta, o čem jsme dřív debatovali, ten pacifismus a to, do jaké míry vlastně člověk, když vyrábí zbraně, jestli jako si říká, jo, myslím si, že ta práce má smysl, je potřeba vyrábět zbraně, jak vy se na to vlastně díváte? Tak já se na to dívám, a nejenom já, vlastně s kolegy, mám pod sebou 65 lidí a my se na to díváme, my ochraňujeme vlastně náš klid, klid našich rodin, našich manželek, našich dětí, to znamená, my se na to díváme takhle. Bez zbraní bohužel se nedá nic dělat, ale zatím nejsme tak na tom vůbec ve světě tak vyspělí, abychom zbraně nemuseli vyrábět, což by bylo samozřejmě dobře, ale někdy je potřeba se bránit a chránit naše životy, takže tak se na to díváme. My takové výrobky my produkujeme a děláme a konstruujeme. Děkuju.